Já vám také přeji hezký večer, dobrý večer, protože si myslím, že zrovna tento pozdrav je zcela případný k tomu, o čem chci dnes hovořit. Protože právě slovy Bonasera, tedy dobrý večer, oslovil 10 000 poutníků onoho 13. března 2013 nově zvolený papež, který tedy, jak sám řekl, po té, co vystoupil na balkon svatého Petra, baziliky svatého Petra, že tedy museli kardinálové jít až na druhý konec světa, aby zvolili nového římského biskupa, jak se tituloval. A řekl bych, že právě tím bezprostředním dobrý večer si získal hned od počátku velké množství sympatizantů a vůbec tím, jak přirozeně a lidsky oslovil to shromáždění, které tedy bylo přítomno na svatopetrském náměstí. Dokonce si myslím, že i časově jsme naprosto v ažúru, protože to bylo právě v 7 hodin 5 minut, co tedy začal stoupat ze Sixtinské kaple ten bílý dým, který ohlašoval nově zvoleného papeže. Bylo to samozřejmě ve velmi zvláštní situaci a nebylo to dáno jenom tím, že papežem se stal poprvé v historii člověk z druhého, z toho skutečně druhého konce světa, z jižní polokoule, z Jižní Ameriky, ale bylo to dáno i tím, za jakých okolností se vůbec konkláve tehdy v březnu scházela, protože ona se scházela poprvé v té moderní historii v situaci, kdy nenásledovala po pohřbu, po rozloučení se s pozemským působením nějakého pontifika, ale scházela se v okamžiku, kdy pontifik, konkrétně Benedikt XVI., dobrovolně podal rezignaci. Bylo to tedy 11. února na svátek Panny Marie Lurdské a 28. února jeho tedy mandát, když to řeknu takhle zjednodušeně, římského biskupa a tudíž papeže vyprše. A právě v této situaci se schází konkláve, která tedy rozhoduje nejprve tedy v diskuzích, kde jsou tedy předkládány zprávy o stavu katolické církve. A v této situaci, jak tedy vyplývá z některých samozřejmě neoficiálních informací, od počátku velmi výrazně se soustředuje pozornost na tehdejšího tedy argentinského zástupce, na arcibiskupa z Buenos Aires, kterému už téměř vypršel mandát arcibiskupa, protože v době volby papežem měl Jorge Maria Bergoglio 76 let a nějaké měsíce, takže v podstatě i z hlediska tedy toho působení jako arcibiskupa už jakoby měl nakročeno do důchodu, ale Duch Svatý, a to si myslím, že jinak nelze označit, rozhodl zcela jinak a právě volbou Jorge Maria Bergoglia papežem, který zcela překvapivě, pro mnohé samozřejmě, pro mnohé ne, vzal jako svoje papežské jméno poprvé také v historii František podle svatého Františka z Assisi, tak přichází zcela nový duch do katolické církve, ale nejenom určitě do církevního společenství. Je třeba říci, že papež František je mimořádnou osobností, která budí velmi
širokou škálu pocitů, nepochybně od nadšeného přijetí, euforického přijetí, ale až tedy ta škála pokračuje samozřejmě až na tu negativní část stupnice a má také velkou část nebo nemalou část lidí, kteří se k němu staví spíše odmítavě, spíše kriticky, a to i v řadách církve samotné, ale rozhodně o něm nemůžeme říct, že by tento člověk nechával někoho lhostejným. To určitě ne. Nakonec to vidíme i v naší společnosti, která tak trošku lhostejná je k řadě věcí, že přesto, že nemá nějaký vřelý vztah k náboženským hodnotám, a když tak někdy v karikované podobě, tak přesto papeže Františka naprostá většina české společnosti považuje za největší současnou světovou osobnost. Z toho vlastně vyplývá i to, že právě i pro naši společnost, pro sekularizované Čechy a Moravu, je papež František zajímavým fenoménem, zajímavou postavou a zaslouží si určitě naši pozornost. Já bych tady na začátku připomenul některá jeho biografická data a pak bych tedy se věnoval tématice jeho působení v katolické církvi a v té duchovní rovině. A pak tedy ještě v závěru jsem rozčlenil to svoje dnešní vyprávění také na tu oblast, která se objevila i v názvu dnešní přednášky, a to je právě to jeho veřejné působení, ten jeho přesah, který jde za hranice nejenom katolické církve, ale křesťanství vůbec. Ale co se týká tedy jeho životopisných dat, jakoby první část té mojí přednášky, tak v letošním roce si budeme připomínat kulatiny papeže Františka, nebo on si bude připomínat narozeniny kulaté. 17. prosince roku 1936 se narodil v rodině italského emigranta, ale už v argentinské metropoli Buenos Aires. Takže dá se říct, že je to také svým způsobem uprchlík, svým způsobem migrant a možná i z tohoto důvodu, z toho jeho vlastního osudu, se vytváří i ten jeho vztah, který má k současné migrační krizi. Každopádně tedy 17. prosince letošního roku si budeme připomínat 80. narozeniny papeže Františka. Ten jeho osud se vyvíjel celkem dlouhou dobu jako normálního kluka z té čtvrti, kde tedy žil. V Buenos Aires rozhodl se věnovat studiu chemie, nepomýšlel vůbec na duchovní povolání, ale dá se říct, že už vlastně v něm určité rozhodnutí tohoto typu klíčilo a takovým velkým impulzem pro to, aby se rozhodl pro duchovní dráhu, byla skutečnost, že se ve 20 letech ocitl téměř na pokraji smrti. Protože v důsledku velmi vážných dýchacích problémů mu nakonec musela být odebrána jedna plíce, takže v podstatě i s tímto handicapem žije v současné době. A na základě tohodle existenciálního zážitku, skutečně tedy přelomového zážitku, se rozhodl zatím jakoby ve skrytosti k tomu, že tedy jeho cesta bude cestou duchovního povolání, cestou kněžství. Pro všechny členy jeho rodiny, včetně tedy rodičů, to bylo obrovské překvapení a jediná, kdo nebyla překvapena z toho rozhodnutí, byla jeho babička. Protože s tou, jak vzpomíná ve svých rozhovorech, měl velice mimořádný vztah a ta ho i v tom rozhodnutí stát se knězem velice podporovala.
V roce 1958, tedy ve 22 letech, se stal součástí jezuitského řádu a věnoval se tedy velmi intenzivně také studiu. Studoval nejenom v Argentině, studoval také v Chile. A na konci 60. let se stal také poměrně mladém věku provinciálem jezuitského řádu v Argentíně. A právě jako provinciál jezuitského řádu se dostal do celé řady konfliktů, které vyplývají z historie, z velice kruté, velice krvavé historie Argentiny v 70. letech. A dá se říct, jak tedy vyplývá i z těch pozdějších informací, které se nám teprve dostávají do rukou, tak jedna z těch pověstí, která se šířila kolem Bergoglia, mu velice zkomplikovala už papežskou volbu v roce 2005. Totiž, abych vysvětlil, v březnu roku 1976, tedy před 40 lety, se vlády ujala v Argentíně vojenská junta, která rozpoutala velice kruté pronásledování všech odpůrců a mezi nimi byli i mladí kněží, a nebo tedy lidé, kteří se hlásili k víře. A údajně právě jedna z takových pověstí, nepravdivých, spíše tedy lží, které se tedy kolem Bergoglia tehdy šířily, bylo to, že udal vojenským úřadům v Argentíně dva svoje spolubratry, kteří tedy následně byli mučeni a pak tedy vyhoštěni ze země. A tady vlastně udělám takový oblouk už právě do toho roku 2005, tehdy totiž po smrti Jana Pavla II., když se konala konkláve v dubnu, tak tam právě bylo zřejmé, že jsou dva velice silní kandidáti, kteří mají šanci na to, aby se stali papežem. Tím jedním byl pochopitelně Josef Ratzinger, který tedy získával poměrně širokou podporu, ale překvapivě tam byl i právě Jorge Maria Bergoglio, který dokázal získat skoro 40 hlasů volitelů, jak tedy se objevují informace z kuloárů, kterým můžeme či nemusíme věřit, protože, jak známo, konkláve je uzavřeno, ale já bych se spíše přikláněl k tomu, že bych tomu věřil, že opravdu tehdy velice silně tedy bodoval mezi některými kardinály, ale právě začaly přicházet kardinálům maily, nebo se dostávaly k ním zprávy o tom, že právě Bergoglio se provinil v době argentinské vojenské vlády. A tohle toho velice diskvalifikovalo v tom smyslu, že tedy pak se zcela jednoznačně ta přízeň kardinálu přiklonila k Josefu Ratzingerovi a ten se stal tedy Benediktem XVI. Samozřejmě, že se objevily ty informace o tom, že tedy se nechoval dobře už i teď, ale všechny samozřejmě byly velice jasně a jednoznačně a spolehlivě vyvráceny. A navíc myslím si, že velice pěknou knížkou je třeba knížka, kterou vydalo před časem i karmelitánské nakladatelství, kde právě je mnoho informací o tom, jak Bergoglio žil v době argentinské diktatury vlády generálů. A myslím si, že právě i tohleto by nám mohlo pomoci, když si přečtete tuhletu knížku, osvětlit osobnost Jorge Maria Bergoglia. Byl to člověk, který tedy se naopak se snažil postavit proti vojenské vládě, snažil se upozorňovat na porušování
lidských práv. Dokonce se za něho postavili i ti lidé později, kteří byli mučeni a vězněni touto vojenskou vládou, takže má velice silné advokáty v tomto směru. A dá se říct, že právě v těch 80. letech se hodně začíná zajímat také otázky lidských práv, sociálních práv. A v této době se dostává i do kontaktu s okruhem kněží, kteří se hlásí k myšlenkám takzvané teologie osvobození, což je linie, která má tedy několik různých variant, z nich teda jedna, která se hodně přimkla k marxistické doktríně, tak byla odsouzena i Janem Pavlem II., ale současně je tady celá řada kněží, celá řada tedy i dokonce biskupů, kteří se hlásí k té myšlence potřeby, aby církev se věnovala velice intenzivně také sociálním otázkám, aby se zajímala o chudé, aby se zajímala lidi, o lidi, kteří jsou na okraji, o ty, o které se nikdo jiný další nezajímá. To je v podstatě podstata té myšlenky teologie osvobození. Ale každopádně právě v těch 80. letech je z tohoto důvodu tak i kritizován ze strany svých nadřízených, z hlediska tedy i některých biskupů v Argentíně, a proto tedy velmi nuceně musí odjet v roce 1986 do Mnichova, do Německa, tedy poměrně daleko od Argentíny, aby tam studoval dále, tam pracoval na disertační práci, mimo jiné tedy k tématu Romana Guardiniho, což je známý liturgik, autor knih na téma modlitby. Ale je tam tak trošku v takovém duchovním vyhnanství. Do Argentiny se vrací až pak v roce 1990, zhruba po 4 letech. A velmi zaujal ale v té době arcibiskupa a současně tedy kardinála Buenos Aires svým zápalem pro šíření evangelia. A to je, myslím, tedy charakteristický rys současného papeže i jako papeže, jako pontifika, že opravdu on se snaží veškerý svůj zápal věnovat právě šíření myšlenky evangelia pro současný svět. A právě ten zápal pro evangelium, to je to, co fascinovalo i toho arcibiskupa Buenos Aires, který si právě do jisté míry i proti vůli svých dalších biskupských spolubratrů prosadil Bergoglia přímo u Jana Pavla II. Jako svého pomocného biskupa. Tím se stal v roce 1992 a současně tedy on obešel svoje biskupské spolubratry ještě jednou, tento arcibiskup Buenos Aires, a prosadil ho jako svého nástupce, tedy biskupa koadjutora pro diecézi, kterým se tedy stal právě na konci 90. let. Dá se říct, že tedy to byl i velký vliv papeže Jana Pavla II., že tedy Jorge Maria Bergoglio začal svoji biskupskou kariéru. Je tedy fakt, že opravdu se velice snažil právě věnovat tomu, co bylo jeho bytostným posláním, nebo tedy bytostnou filozofií, tedy věnovat se lidem, kteří jsou nemocní, staří, chudí. V podstatě ale v duchu Kristovy výzvy k milosrdenství, takže on se snaží i v duchu evangelia také obracet na ty lidi, kteří to nejvíc potřebovali. A samozřejmě právě Buenos Aires, sice tedy relativně je to stále i na latinskoamerické poměry poměrně bohatá země Argentina, ale přesto právě v té době, ve které působí Bergoglio jako arcibiskup, tak prožívá Argentina velice zmatenou dobu, velice dramatickou dobu, protože v důsledku neoliberálních experimentů tam dochází k velmi ráznému krachu ekonomiky.
A dokonce během jednoho týdne na přelomu roku 2001 a 2002 se v Argentíně v důsledku toho vystřídali čtyři prezidenti za jeden týden. Za jeden týden. Samozřejmě to všechno bylo doprovázeno tedy obrovskými nepokoji s mnoha mrtvými a právě v tuto chvíli velmi energicky vstupuje na scénu Bergoglio, který se snaží jednak tedy ty protesty utišit a samozřejmě přesměrovat je v nenásilné, ale současně volá potom, aby lidé dostali sociální jistoty a sociální spravedlnost. Takže i už vlastně v této době velmi výrazně vstoupil na scénu. A pak je tady ještě jeden rok předtím, než se stane papežem, na který bych chtěl teď upřít pozornost a spíše vám přiblížit jeden důležitý moment ještě předtím, než se stal papežem. A to je setkání biskupských konferencí z Latinské Ameriky, tedy z Jižní Ameriky, v známém mariánském místě Aparecida, což je v Brazílii. A právě v Aparecidě v roce 2007 se sešla biskupská konference, která velice otevřeně hovořila na téma, jak přiblížit církev obyčejnému člověku 21. století. A byl tam vypracován dokument, který do jisté míry kopíruje celou řadu dokumentů, které vydal už současný papež, třeba velmi výrazně se myslím ty myšlenky z Aparecidy, z toho biskupského setkání, objevily v té první, ne úplně encyklice, v tom prvním dokumentu, a to je Evangelii Gaudium z roku 2013, tedy o šíření, o radosti ze šíření Evangelia. Ale je to právě dokument, který byl v té Aparecidě, který se věnuje tomu, že šíření evangelia musí také být doprovázeno tím, že se církev bude zajímat o ty sociální potřeby lidí, nejenom o ty jejich duchovní, ale o té jejich sociální potřeby, o to, v jakých podmínkách žijí, v jakých podmínkách žijí rodiny a jak vlastně umožnit, aby vůbec mnozí lidé mohli rodiny zakládat. A je tam samozřejmě celá řada dalších a dalších podnětů, které tedy si myslím, že hodně vychází, když jsem četl ten dokument z roku 2007 z té Aparecidy, vychází právě z toho jednání biskupských konferencí Latinské Ameriky. Je tedy zajímavé, že ne úplně tedy s nadšením byl tento dokument přijímán v římské kurii, ale konkrétně Benedikt XVI., papež, tehdy řekl, že to je že si je jistý, že tady se rozhoduje o budoucnosti katolické církve, myšleno tedy v Jižní Americe. A byl si vědom toho, že právě myšlenky a velice živé a dynamické myšlenky o církvi z Jižní Ameriky mohou velmi pomoci i tomu, aby se církev zdynamizovala, aby se daleko více otevřela potřebám obyčejných lidí i tady na severu. A zvlášť na starém kontinentu, tedy v Evropě. Takže já si myslím, že tohle to právě byly ty myšlenky, které nebyly úplně známé obecně, určitě. A je tedy fakt, ale že mnozí kardinálové už o těchto ideích Bergoglia věděli a pak v roce 2013 také vycházeli z toho, když volili Jorge Maria Bergoglia papeže. Takže určitě i toto hrálo svoji roli. A myslím si, že i tedy Benedikt XVI., aspoň z toho, co lze slyšet od něj samotného, neříkám, že tady samozřejmě se nešíří různé jiné věci, které se na Benedikta odvolávají, ale autentické nejsou. Tak když tedy jsem četl i teď jeden z posledních rozhovorů Benedikta XVI., tak on tam právě velice chválí
Františka za to, že opravdu je to přesně to, co on očekával. Že to je snaha znovu navrátit sílu, vitalitu a důvěryhodnost katolické církve. Takže já si myslím, že to jsou všechno právě myšlenky, které nakonec chtěl realizovat i sám Benedikt XVI. Ale jak sám právě teď vycházím z toho jeho rozhovoru, ten byl publikován v září, tak on si uvědomoval, že svými silami, ale i svou mentalitou už není schopen na ty nové výzvy reagovat. A především byl zděšen, a to sám tedy tam naprosto otevřeně říká, z toho, jak vlastně v církvi začaly fungovat různé až mafiánské struktury a dokonce přímo v srdci katolické církve v Římě. Mám na mysli ty dokumenty, které unikaly, které tedy se nakonec dostaly až na veřejnost. Takže tohleto všechno pro něj bylo velice bolestné zjištění a proto nakonec se rozhodl k tak radikálnímu kroku, a to je tedy odstoupení z papežského úřadu, byť po 700 letech, aby otevřel cestu k tomu, aby se mohla realizovat změna. A to se, myslím, velice dobře podařilo. Protože já si myslím, že od počátku začal papež vlastně velice silně působit jako člověk, který opravdu má hlubokou empatii, hluboký tedy zájem o člověka, který stojí vedle něj, že to není pro něj nějaká anonymní bytost, ale opravdu je to Ježíš v něm, kterého tam vidí. A je to tedy opravdu velice hluboká empatie, soucit s lidmi, který mu přináší ty i třeba mediální body, ale myslím si, že to je jeho přirozenost. Že to není tak, že by dělal na efekt nějaká gesta, ale je to skutečně jeho přirozenost. To setkávání se s běžnými lidmi, s kterými tedy je i třeba na ulici nebo tedy během generálních audiencí. A to je, myslím, jedna z těch charakteristických vlastností první, která opravdu papeže Františka ukazuje. To je právě jeho lidskost, jeho člověčina, s kterou tedy oslovuje všechny lidi kolem sebe. Přiznám se, že tedy sám jsem měl tu možnost i tohleto vlastně bezprostředně zažít a je to pro mě velice, velice hluboký zážitek, protože když jsme se setkali s papežem v červnu loňského roku, vlastně na poměrně dlouhou dobu, tak pro mě třeba bylo velice pěkné, že papež nám chtěl dát na rozloučenou nějaký dárek. A byla to knížka právě Evangelii Gaudium. Tam je vidět, jak mu vlastně tento dokument leží na srdci. A právě pro mě bylo velice třeba pěkné, že každého z nás se zeptal, v jakém jazyce je pro ně ta knížka nejsrozumitelnější. Jo? Že to nedal jako všem, aby dal třeba v italštině, ale každého z nás se zeptal, v jakém jazyce tu knížku budeme schopni číst. Takže to bylo pro mě výraz toho, že opravdu se zajímá o každého a že to není tak, že má před sebou nějakou anonymní masu lidí. A to si myslím, že velice oslovuje. A myslím, že to je třeba první krok k tomu, aby se vrátila důvěryhodnost katolické církve. Samozřejmě ta druhá jeho vlastnost, a ta už samozřejmě vychází velmi silně z jeho života Evangelia, je program, který vychází i ze samotného jména, které si vzal z Františka Assisi, tedy zájem o chudé a vůbec tedy sociálně nijak vyloučené lidi, ale i ty lidi, kteří jsou na okraji, ať tedy duchovním nebo fyzickém nebo jiném. A ta další věc, která je typická i pro Františka, i pro papeže Františka, je obnova Ježíšova domu. To jest církev. Protože i ve 13. století přichází František z Assisi s myšlenkou renovace církevního obrazu a stejně tak v tomto duchu pokračuje i
papež František. Já si myslím, že tomu dost třeba přispělo i to, že velmi záhy po svém zvolení se rozhodl vytvořit ten osmičlenný poradní sbor kardinálů, dá se říct takovou, řekl bych, mini vládu, ještě v rámci Vatikánu, nebo v jejíž čele stojí jeho přítel kardinál Maradiaga z Hondurasu, velmi blízký tedy člověk Františkovi, který právě, možná jste to slyšeli, třeba když byly ty reflexe po konkláve, to byl právě on, který tedy šel první pogratulovat papežovi, nebo tehdy stále ještě Bergogliovi, ke zvolení papežem toho 13. března a řekl mu tu důležitou větu: nezapomeň na chudé. To právě řekl kardinál Maradiaga z Hondurasu. A právě on se stal také předsedou, dejme tomu, tohoto osmičlenného sboru, který má papežovi pomáhat při řízení univerzální církve. Současně papež tedy řekl, že velmi často chodí na tato jednání tohoto sboru, který se má tedy starat o i ty reformní kroky v rámci církevních struktur. A papež říká, že tam často chodí, ale nemluví. Že často právě pouze poslouchá a dělá si obrázek o tom, jak by vlastně ta situace se měla řešit. A to je pro něj ten podnět. A myslím si, že to je právě i taky další charakteristika papeže Františka. On opravdu se snaží dát prostor jiným názorům, i těm, s kterými třeba nemusí souhlasit. Projevilo se to například i při tom, když se připravoval dokument nebo ze synody o rodině, kdy právě také dal prostor, aby zazněly různé názory a rozhodně tedy nebyl ten, který třeba některé názory záměrně potlačoval nebo některé záměrně vyzdvihoval. A myslím si, že i jakoby ten dokument Amoris Laetitia je, ten výsledný dokument ze synody je svým způsobem docela pozitivním konsenzem z různých názorů, které tam tehdy zazněly. A právě tahle ta schopnost dávat prostor jiným názorům, poslouchat jiný názor a nějak ho třeba i akceptovat, je velice důležitá i z hlediska toho, co zase je velmi pozitivní na papeži Františkovi, a to je jeho schopnost ekumenických vztahů. Protože on už třeba tím, že na jeho nastoupení, tedy na začátek jeho pontifikátu, pozval třeba konstantinopolského patriarchu, je tedy výrazem jednoho z těch ekumenických kontaktů, ale samozřejmě ten nejdůležitější se uskutečnil letos v únoru, a to bylo setkání s patriarchou moskevským Kirilem, v podstatě historická událost, která opravdu se dá nazvat tímto názvem, protože poprvé v historii se setkal papež, tedy řeckokatolické církve, s nejvýznamnějším představitelem pravoslavné církve. Byť tedy konstantinopolský patriarcha je stále takovou formální hlavou, tak je jasné, že vzhledem k množství věřících a samozřejmě i k současné váze politické Ruska samotného je právě ten moskevský patriarcha tím nejdůležitějším. A já si myslím, a pro mě osobně je to fascinující, jak papež dokáže jednak tedy dávat najevo, že opravdu chce naslouchat, ale současně se snaží i, teď bych to řekl možná nepěkně, ale proplouvat i těmi složitými politickými vodami. Protože setkání pochopitelně s moskevským patriarchou je věc mimořádně citlivá.
v současné době. A navíc, jak víte, tak se s papež a patriarcha setkali v Havaně na Kubě, což nemůžeme úplně považovat za neutrální půdu. Vzhledem k tomu, jaké kontakty pořád Kuba, socialistická Kuba, komunistická Kuba s Ruskem má. Ale myslím si, že papež tohleto všechno dokázal velice dobře zvládnout a myslím si, že proplul těmito úskalími velice dobře. A teď se vlastně do jisté míry už dostávám k tomu, co jsem i naznačil tím názvem přednášky, a to jsou ty společenské výzvy, protože papež František určitě není jenom papežem a duchovní osobností, která oslovuje situaci v katolické církvi nebo v křesťanství, ale je to člověk, který opravdu reaguje na ty nejdůležitější podněty ve společenském vývoji, v politickém vývoji. Já jsem ho několikrát nazval i takovým globálním vůdcem současného světa a myslím si, že nepřehání, protože on je v něčem srovnatelný i třeba s papežem Janem Pavlem II. A o tom samozřejmě nikdo v zásadě nepochybuje. Že to byl člověk, který vedle těch mimořádných duchovních aktivit dokázal také reagovat politicky. V tom smyslu, ale samozřejmě v duchu evangelie. A byl to on, který boural berlínskou zeď pomyslně a který tedy velmi přispěl k pádu komunistické ideologie. A právě si myslím, že papež František je člověk, papež, který reaguje na tu současnou situaci světa po pádu berlínské zdi, po tom, co tedy skončilo rozdělení světa, ale dlouho se tedy myslelo, že tedy už definitivně skončily dokonce dějiny, ale ejhle, vlastně dějiny se vrátily v té podobě zase, která možná i nás některé děsí. V tom smyslu, že ožily jednak tedy nacionální vášně, ožily politické konflikty i třeba tady na evropském kontinentu, ale současně se tady ukázala vlastně ta problematika střetu i třeba různých kultur, různých náboženství. A myslím si, že právě pro tuto dobu, pro tuto situaci, pro tyto výzvy je právě papež František tím nejlepším, co může církev v tuto chvíli nabídnout. Tady bych třeba připomněl věci, které se týkají třeba té migrační krize, protože papež měl tuto chvíli i nebo v té chvíli i nástupu do úřadu jasnou intuici, že to bude jeden z vážných problémů. První jeho cesta mimo Řím vedla na italský ostrov Lampedusa, který je vlastně ostrovem, na kterém nebo na který přistává poměrně značné množství lodí migrantů a také mnoho migrantů tam zahynulo. On už v roce 2013 v červenci říkal a varoval, že to bude jeden z velkých problémů, který musí Evropa zvládnout. V roce 2013 nikdo ze zodpovědných evropských politiků tomuto hlasu nenaslouchá. Evropská politika, evropské tedy elity reagovaly na tu migrační krizi až v létě roku 2015. A to už bylo samozřejmě v situaci, kdy ti uprchlíci pomyslně bušili na naše hranice. Takže to je právě vidět, že papež v tomto směru měl intuici, která nevycházela z nějakých politických vizí, ale vycházela to, co jsem tady říkal několikrát, vycházela z jeho pohledu na společnost a na život očima evangelia, očima Kristova milosrdenství. A samozřejmě v této chvíli je potřeba také říci, že papež jasně reaguje i na tu situaci konfliktu s náboženstvími. On samozřejmě je vědom toho,
že právě i islámské náboženství, tedy muslimské náboženství, islám, má v sobě právě ten násilný potenciál. On před ním také varuje, ale současně zdůrazňuje, že to není možné v tuto chvíli dát, že v tuto chvíli není možné dát jednotící znaménko, tedy rovná se mezi fundamentalistickou, džihadistickou, tedy násilnou podobu islámu a mezi tedy islám jako náboženství jako takové. A v tuto chvíli se snaží také varovat před těmi zjednodušujícími výklady, které tedy vidí islám pouze těmi očima, nebo těma očima násilného boje proti nám, křesťanům, ale samozřejmě ani před touto skutečností oči nezavírá. Já bych řekl tady k tomu, že myslím, že velice silným gestem bylo například to, když se setkal v létě roku 2014 nedávno zesnulým izraelským prezidentem Šimonem Peresem, ale také s palestinským prezidentem Mahmudem Abbasem a s dalšími muslimskými a židovskými představiteli v dialogu na zahradě svého sídla, domu svaté Marty, aby právě tyto osobnosti a i tyto duchovní se modlili jako akord tří náboženství, abrahamovských náboženství, křesťanství, judaismu a islámu, aby se modlili za mír, za pokoj. A to si myslím, že je pro papeže Františka také velice charakteristické, že on opravdu se snaží zdůrazňovat tu zodpovědnost všech věřících za to, aby byl pokoj na světě. A myslím si, že to velice dobře charakterizoval tím, když řekl větu, která myslím je velice, velice charakteristická pro současnou dobu. Teď nedávno, když se vrátil z Azerbajdžánu, když řekl, že žádná válka není svatá. Žádná válka není svatá, i když se tak může nazývat, ale že svatý je jenom mír a pokoj. Takže to je, myslím, právě i ten důraz, který ho vede k tomu, aby tedy se vyjadřoval i k těm mezináboženským otázkám. Ale myslím si, že dá se samozřejmě o papeži Františkovi hovořit dlouho a dlouho, ale já bych tady třeba i vyzdvihl jeho snahu, jak reagovat na tu současnou situaci, která panuje v Evropě. Protože Evropa, a to můžete vidět sami, a určitě to můžete pociťovat i třeba v diskuzích se svými přáteli nebo s lidmi, kterými se setkáváte, že samozřejmě Evropa v současné době prožívá obrovskou krizi. Vůbec toho, aby se nad sebou zamyslela, jakým směrem chce jít, kam má směřovat. A myslím si, že je zajímavé, že právě papež, který nepochází z tohoto kontinentu, i když samozřejmě jeho rodiče byli Italové, tak má velice vyvinutý dar, schopnost pojmenovávat i ty problémy, které řeší Evropa, které řeší náš kontinent. On to udělal několikrát, ale myslím si, že zajímavé jsou dva jeho projevy z listopadu 2014, když vystoupil v Evropském parlamentu ve Štrasburku, kde právě řekl, že je potřeba, aby se Evropa začala zajímat nejenom o technokratická a byrokratická řešení, ale aby se zajímala o to, co skutečně lidé potřebují, co lidé chtějí a co lidé očekávají. A myslím si, že to je přesně cesta k tomu, jak reformovat nejenom Evropu jako takovou, ale Evropskou unii. A je to určitě cesta k tomu, jak i vlastně se snažit o určitý autentický pohled na to, co se Evropy týká. A myslím si, že právě on tam ale zdůraznil i to, že do jisté míry Evropa se stala takovou starou babičkou, která už neprodukuje žádné myšlenky, neprodukuje žádné vize. A ona v podstatě je tou starou babičkou i z hlediska demografického.
To znamená, že do jisté míry tady je i odklon od toho, aby vůbec se tady reprodukovala Evropa. A pochopitelně tohle to všechno vede k tomu, že se ocitáme ve stále větších problémech a turbulencích, i samozřejmě strachu z toho, co přichází z jiných kultur, které se například dětem a tak vůbec tomu reprodukování nebrání. Takže tady bych připomněl i to, že on zdůrazňuje to, že by ovšem cesta k reformě Evropy měla jít cestou dialogu. A kultura dialogu by měla být hlavní osou, jak řekl papež, ve vyučování všech oborů. A právě proto, že jsem tady v Salesiánském centru, tak bych také připomněl i to, že on velmi, velmi tedy klade důraz na to, aby se Evropa zajímala o mladé lidi. Aby opravdu také mladí lidé dostali prostor k tomu, aby se mohli sociálně uplatnit, profesně uplatnit, protože on třeba reaguje i na tu situaci, která je v jižních státech Evropy, kde je třeba 40% nezaměstnanost. Ale obecně, aby mladí lidé dostali nějaký smysl života. On do jisté míry ale velice dobře reaguje i na ty situace, že v podstatě lidé žijí, mladí lidé, ale možná, že už i střední generace, žije v té virtuální realitě, na sociálních sítích, na internetu a právě on se snaží také zacilovat svoje myšlenky i tímto směrem. On se snaží reagovat do jisté míry jakoby určitý morálně zdvižený prst na tuto situaci, která nastává, protože je to nepochybně výzva pro církev. Protože ten obrovský technologický pokrok, který se tady vyvíjí jenom v posledních 2 desetiletích, je v podstatě ale naprosto nekontrolován z toho morálního hlediska. A teprve teď možná, ale s velkým zpožděním, se reaguje na tu situaci, která vytváří, nebo která se vytváří tou virtuální realitou. Takže já si myslím, že tohle to jsou všechno velmi prorocké věci, které se snaží papež vnášet do Evropy. Snaží se právě naší jakoby staré civilizaci dát nový impuls, jak sám on řekl, dát nové prameny vody, které pramení zase z Evangelia. Zase z Evangelia. Protože Evangelium to je to, co skutečně papeže nejvíce charakterizuje. On vidí reformu církve i reformu společnosti jenom v duchu Evangelia. A to myslím, že je myšlenka, která by nám mohla zůstat v hlavě, protože návrat Evangeliu je tou cestou, která může spoustu věcí vyřešit. Já bych tady třeba i zmínil to, že on v tomto duchu například velmi účinně vystoupil za zachování míru v Sýrii v situaci roku 2013, tuším, kdy hrozila intervence ze strany Spojených států a on právě vyzval k tomu, aby jsme jako křesťané se jednak tedy modlili a jednak postili právě za dosažení míru v Sýrii v tom smyslu právě, aby nedošlo k té vojenské intervence, které tedy se zpětným pohledem by znamenala tedy další, tedy nejenom humanitární, ale celkovou katastrofu v regionu. A myslím si, že on se snaží nějakým způsobem zprostředkovávat i tu situaci v současné Sýrii, která je taky pořád velice tragická pro mnoho lidí, hlavně tedy v současné době v tom městě Aleppo. A ne náhodou třeba před týdnem jmenoval kardinálem nuncia v Sýrii, v Damašku, který odmítl opustit tuto zemi
A je to vlastně, jak řekl ten nuncius, je to taky vyznamenání pro celou Sýrii kardinálské. Takže já si myslím, že papež se snaží právě duchovně reagovat i na tu současnou těžkou politickou situaci. A myslím si, že právě v tomhle směru je příkladem nejenom pro politiky, ale obecně pro křesťany. Ale já bych tady třeba řekl pár myšlenek od papeže Františka samotného, protože on v duchu toho, co říkal Martin Luther King o tom, že má tedy sen o rovné společnosti, tak on tady řekl, že má také sen o Evropě, to bylo teď, letos v květnu. Tady bych vybral z toho jenom pár myšlenek. Sním o Evropě, která naslouchá a přikládá hodnotu nemocným a starým lidem, aby nebyli redukováni na neproduktivní předměty k zahození. Sním o Evropě, v níž být migrantem není zločinem, nýbrž výzvou k většímu úsilí o důstojnost celého lidského pokolení. Sním o Evropě, v níž mladí vdechují čistý vzduch upřímnosti, milují krásu kultury a prostého života, neznečištěného nekonečnými potřebami konzumismu. Kde ženit, vdávat se a mít děti znamená zodpovědnost a velkou radost, nikoli v problém způsobený nedostatkem stabilní práce. Sním o Evropě rodin se skutečně účinnými rodinnými postupy, jež se budou soustředit na tváře spíše než na čísla, narození dětí spíše než na růst majetku. Sním o Evropě, jež podporuje a chrání práva každého člověka, aniž by zapomínala na povinnosti ke všem. Sním o Evropě, o níž nebude možné říci, že úsilí o lidská práva bylo její poslední utopií. Takže to jsou myšlenky, které tedy říká papež k té otázce Evropy, ale samozřejmě se to týká i obecně tedy vztahu církve a moderní společnosti. Jak už jsem ale řekl, tady existuje široká škála postojů k papeži Františkovi, protože nemá rozhodně jenom své příznivce a nemá tedy jenom nějaké euforické přijetí, ale řada lidí, nakonec i tady v naší církvi, se úplně s názory papeže Františka neshoduje, neshodují se s ním například i někteří kněží, nehle tedy i na některé biskupy. A je třeba říci, že samozřejmě budí právě i tou nekonformností, ale i tím reformním úsilím spoustu tedy i kontroverzních reakcí. A samozřejmě je třeba také říci, že ta nejednoznačná přijetí lze vidět i třeba v sekulární společnosti nebo v sekulárních médiích, které od něj třeba očekávají daleko větší podporu třeba homosexuálním sňatkům a podobným tedy věcem. A tady je třeba říci, že papež v poslední době velice jasně vystupuje právě k tomu, že hájí zcela jednoznačně místo klasické a tradiční rodiny, vztahu muže a ženy. Ve společnosti staví se kriticky proti těm takzvaným genderovým pohledům, které se tedy snaží rozmělnit pohled na role muže a ženy. Teď třeba nedávno řekl, že právě si to uvědomoval čím dál tím víc, třeba když mu jeho známí říkali, tedy katoličtí rodiče, mu tedy říkali, že když se ptali svého, tuším, 10letého chlapečka, čím chce být, tak on řekl, že chce být holčičkou. Takže to je právě vidět, že on se snaží ale reagovat i na tuhle vlnu, jo? Že on odmítá ten sekulární pohled na roli rodiny,
v podstatě rozmělnění rodiny, ale i to rozmělnění toho tradičního pojetí muže a ženy a vůbec i třeba té sexuální výchovy ve školách, především proti tomu teď v poslední době velice jasně vystupuje. Takže je vidět, že on rozhodně není přijímán bezproblémově ani v církvi, ani v té sekulární společnosti. Ale současně tedy vyzývá k tomu, aby došlo k diskuzi, pokud tedy je k tomu vůle, která právě zase vychází i v pohledu na muže a ženu z té biblické zkušenosti, nikoliv tedy z nějakých moderních sociálních inženýrství. Takže tady zase právě reaguje na to, co se týká tedy rodiny, tradiční rodiny. Tady bych ocitoval jeho názor teď v poslední době, což vychází i z té encykliky, nebo z toho dokumentu Amoris Laetitia, tedy z toho dokumentu ze synody rodin. Vše, co jsem řekl, je jinými slovy řečeny, teď cituju papeže Františka, řečeno v Amoris Laetitia, když se tam mluví o manželství jako svazku muže a ženy, tak jak je Bůh učinil, tedy jako svůj obraz, kterým je muž a žena. Božím obrazem není pouze muž, jsou to muž a žena společně, kteří se stávají jedním tělem, když se spojí v manželství. Taková je pravda. Musíme si přiznat, že dnes se proti manželství vede světová válka, která vychází z kultury konfliktů, neřešených problémů a filozofií v úzovkách, v jejímž rámci člověk dnes něco dělá a když se tím unaví, dělá zase něco jiného, a pak ještě a tak dále. Existuje jedna překrásná modlitba církve. Bože, ty jsi tak obdivuhodně stvořil svět a s ještě větší láskou ho obnovuješ. Tedy vykoupením a milosrdenstvím. A to je zase jeho důraz na tyto důležité skutečnosti, právě na to uvědomit si, že v rámci tedy selhání, hříchu, zranění existuje vždycky ta vykupující láska Ježíše Krista, ale současně je tady i výzva pro nás, jako pro křesťany, pro lidi, aby jsme my se snažili tu Ježíšovu lásku dávat najevo i tím postojem milosrdenství vůči bližnímu. Není to jenom milosrdenství v tom smyslu, tedy pomáhat charitativně, ale to milosrdenství je přijímat i vlastně lidi, kteří selhali nebo kteří třeba se dostali z nějakých důvodů do problému a tak dále. Takže i proto já chápu tuto skutečnost, že on tak klade důraz na milosrdenství i v tom smyslu roku milosrdenství v letošním roce, že to je přesně ten jeho program, který by měl se stát programem celé církve, ale programem vlastně člověka, který se ani k církvi nemusí hlásit. Ale v podstatě ten důraz na uvědomění si toho, že Bůh mě má rád a my zároveň se máme chovat podle toho vůči ostatním, je v podstatě program, který je srozumitelný, byť se nemusí říct zcela jednoznačně o tom, že tedy člověk věří v Boha, ale který je srozumitelný i pro lidi, kteří se tedy k nějaké víře nehlásí. Teď už vlastně bych spíše šel k závěru, aby právě byla možnost i na vaše otázky. Jsem toho názoru, že samozřejmě papež František je nepochybně velice zajímavou, řekl bych až fenomenální, možná revoluční osobností, ale je to rozhodně člověk, který se opravdu snaží o to, aby církev dokázala se setkat s obyčejným člověkem, s normálním člověkem, s jeho problémy,
aby opravdu i problémy, které řeší církev, vycházely z toho, co řeší lidé v jejím společenství. Je to člověk, který má snadno uvěřitelný životní styl toho, že se opravdu setkává s každým člověkem bez rozdílu, ale současně je to člověk, který usiluje o to, aby církev zůstala tou lidskou institucí, aniž ale by, obrazně řešeno, sestoupila z kříže, aby tedy rezignovala na svoji hlubokou duchovní identitu právě ve spojení s Ježíšem Kristem. A myslím si, že právě to, že je tak věrohodný, právě pramení z toho, že na něm je patrné Kristovo milosrdenství, soucit a porozumění. A myslím si, že právě v té současné dramatické situaci, kterou prožíváme, kdy se šíří obecná nedůvěra, obecná skepse, obecná lhostejnost a současně s tím také strach, ten program, který nabízí papež František, určitě není málo a myslím si, že je dobré ho minimálně znát a ještě lépe ho pak realizovat. Děkuji vám za pozornost. Takže kdo se budete chtít na něco zeptat, tak prosím na mikrofon. Jestli byste mohl trošičku pohovořit o vztahu mezi papežem a kurií, jestli papež má tak silné postavení, že je schopen ukočírovat kurii, anebo obráceně, jestli kurie je tak silná, že by byla schopna papeže jakoby dostat do svých představ, aby jako utlumilo nějakým způsobem. To je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Já samozřejmě nejsem jednou nohou v kurii, to ne, ale z toho, co můžu sledovat, tak lze říci, že papež se snaží spíše kočírovat kurii, než naopak. A on to dělá samozřejmě mnoha způsoby, ale já bych tady vřele doporučoval třeba teď v posledních 2 letech on měl ke členům kurie 2 takové velice zajímavé, řekl bych až tedy kritické pohledy, možná laskavě kritické, a to bylo vždycky na Vánoce. Loni na Vánoce a předloni na Vánoce se setkal s kuriálními jak kardinály, tak ale i pracovníky těch různých sekretariátů, a tam právě vyzýval k tomu, aby právě oni také často zapomněli na ten svůj, na to, že jsou trošku v takové věži ze slonoviny a nezajímají se o ty otázky kolem a nebo o lidi kolem. A je to takové zpytování svědomí pro členy kurie, samozřejmě i pro jiné lidi. A řekl bych, že právě on se snaží také zcela záměrně eliminovat členy kurie v rámci kardinálských jmenování. Já jsem si toho všiml teď naposledy, kdy v zásadě on opravdu kuriální pracovníky pominul. A pokud někoho jmenoval, tak to bylo právě z jeho blízkých spolupracovníků. Takže já bych řekl, že to je jeden krok. Ten druhý spočívá v tom, že papež František po dlouhé době je také papež, který není do jisté míry osamocen, protože on má za sebou také poměrně vlivný a myslím si i docela dobře strukturovaný jezuitský řád. A tím se do jisté míry může vymezit proti těm snahám, které jsou v kurii o nějakým způsobem
přizemnit. Takže já bych řekl, že v tuto chvíli je snahou papeže Františka snažit se tahat za delší provaz, než jsou kuriální pracovníci, ale není to samozřejmě vůbec jednoduché, protože já si myslím, že takovou jednou kauzou, kterou asi možná někteří z vás znáte, je třeba kauza arcibiskupa Bezáka, která ukazuje, jak to není jednoduché právě tyto věci prosazovat. Protože samozřejmě kuriální kardinálové, konkrétně třeba kongregace pro biskupy, se snaží pořád držet těch starších představ. Papež František se snaží i třeba do této kauzy vnést něco pozitivního, nového. Tak vím to tak trošku, protože jsem o tom hovořil se vás s panem kardinálem Vlkem. Ale právě tady je vidět, jak to není jednoduché posouvat dopředu ten pozitivní proces, ale myslím si, že jsem pořád optimistou, že právě ten pozitivní proces i změny v rámci kurie bude možný. Takže já jsem pořád optimista. Možná jako tak bláznivě, ale pořád optimista. To je všechno, co jste říkali, je obrovsky zajímavé a mluvíte mě taky z duše. A je překvapivé, jak teda papež oslovuje svět, dokonce i teda tu naši veřejnost, ale to přijetí třeba v církvi nebo mezi námi je, já mám takový dojem, že takové jakési chladné. On je velice zajímavý, rádi si to poslechneme, ale aby to realizovalo, tak pořád se mi to zdá málo. A slyšíte také kritické hlasy, a bohužel je to teda i mezi kněžími, kteří buď ho teda viditelně nemluví, anebo teda se vyjadřují kriticky. Přitom, já samozřejmě tomu tak nerozumím, ale když se na to podíváme, když se to tady kládá, tak není to, když on přece mluví nebo připomíná evangelium, to jsou evangelijní rady a veškerá ta jeho revoluce to vychází z připomínání evangelia. A tak co se teda, čeho se bojíme, nebo co se nelíbí, že teda cituje evangelium, že občas se vyjádří teda o tom, že by se církev nemusela třeba, nebo že by měla být chudší, než je. Jo, tak to stačí. Ne, tak já souhlasím s tím, že samozřejmě, co už jsem naznačoval, že tady má celou řadu kritiků. Myslím si, že ta kritika hodně vychází z toho, že tady církev je někdy hodně uzavřená do sebe. A myslím si, že papež svou spontánností, která vychází určitě i z toho, že on je tedy z Jižní Ameriky, kde tedy jako celkově ty vztahy jsou spontánnější a otevřenější, tak se snaží tuto mentalitu vnést i do současné církve a myslím si, že to je, myslím, ten důvod, že tedy naráží na ty mnohá nepochopení. Jo? Že tady jsme si zvykli možná nejenom v Čechách, na Moravě, ale obecně v Evropě jsme si zvykli na úplně jiný styl. A tohle to je v podstatě do jisté míry nastavené zrcadlo. A to je pochopitelně, že ne všichni se s tím dokáží srovnat. Večer. Já vzhledem k tomu, že vaše osobnost na mě působí velmi věrohodně, tak vám položím otázku, kterou řeším celý svůj život. Ano. Já jsem ji položil tady panu biskupovi Malému a on mi řekl, to je zajímavé, co jste řekl.
To mě nikdy nenapadlo, o tom budu přemýšlet. A já teďka budu navazovat na to, co chci říct. Ano. Vy jste říkal, že byl papež vyslán do Německa do Mnichova a že tam studoval liturgii podle Guardiniho a tak. Zajímalo by mě za A váš názor a za B, jestli si myslíte, že by se mohla současná liturgie změnit. Proč to říkám? Nechtěl jsem to říkat, ale řeknu, to je to docela silný jako příběh. Když jsem byl malý dítě, tak jsem byl velice jako nemocný a chodíval jsem s matkou do kostela a matka vedle mě klečela a říkala, má vina, má velká vina, proto všichni víme, o čem mluvím, jo. A já jsem jako to děcko si říkal, jaká vina, co ona udělala, jako já, jako to moje maminka. A všichni to meleme dokola, pořád, jo. A pak je ještě druhá věc, je, co mě teda úplně mimořádně jako rozčiluje, je, pane, nejsem hoden, abys vešel pod mou střechu, jo. To mě připadne úplně, vy jste taky, vím, že občas mluvíte o psychologii a o, že jo, tady o těch věcech, symbolismus a tak dále. To je něco tak strašného, že když se zeptáte nějakého psychologa, tak vám řekne, no, víte, oni ti katolici jsou takový, oni to jim řekl papež a oni nemůžou nic dělat, oni musí ho poslouchat, jo? A to mě připadne, a teďka se musíme připravit vlastně na to, co nás čeká. Já si dovolím doporučit tady tuhle tu knížku Benjamina Kurase, jmenuje se Poslední naděje civilizace. Je to otřesné, otřesné čtení, ale pokud se nechceme podělat před tím, co nás čeká, tak to musíme vědět. Ne, že budeme číst tu knížku, ale ty věci se budou mluvit v televizi, v rádiu a tak dále. Nebudeme se tam hádat o hlupostech, ale tohle se tam bude řešit, protože z mýho, a nejenom z mýho, ale z jeho pohledu, prostě to nebezpečí je obrovský a dá se jedině vyřešit prostě nějakou tou láskou, ale rozumnou, normální, že prostě nepřijdeme za těma lidima a neřekneme, udeřil jsi mě vlevou, tak ještě vpravou a pak mě podělej záda a já teda budu hotový a budu si teda v soukromí v srdci chovat nějakého Ježíše. To je prostě podle mě zuvěřilost. A moje otázka zní tak, že jste mluvil o té liturgii, jestli z vašeho setkání ten papež nemyslí tímhletím způsobem, jestli by nebyl schopné tehleté reformy, protože podle mě je mše kořen vlastně toho, co my žijeme, co se doma modlíme, že jo, tak to něco je, to je individuální, ale to je společná věc a pokud tam všichni jako mluvíme, že máme vinu a že nejsme hodní, tak to je prostě pro mě celoživotní absolutní trauma a jestli tohleto se nezmění, tak prostě sklopíme hlavu a oni nás přejedou a je to tak, já omlouvám se, že jsem jako přes příliš emotivní. Ne, tak to je spíše opravdu otázka, ne až úplně na mě, ale navíc jako papež teda v tomto duchu nemluvil, jo, když jsme se spolu setkali, ale já si myslím, že jsou tady dvě věci, jo, bych se snažil z toho vyvodit. Já si teda nemyslím, že to je něco špatného přiznat svoji chybu, protože to je naopak výraz pokory. A to si myslím, že je docela dobrá vlastnost, kterou si myslím, že není špatné si připomínat, protože pokora je docela jako důležitou vlastností nejenom pro křesťany, ale hlavně pro lidi mimo. A já si myslím, že to je jedna věc. Já bych v tomto směru nic neměnil, protože pokora je důležitá a myslím si, že papež i v tomto duchu taky vystupuje. Ale druhá věc je to, co jste říkal, je, že tady taky nesmí být naivní člověk. A to je zase jiná věc, protože ta otevřená náruč neznamená také úplně naivní náruč, protože nakonec ani Bible nás nenabízí, nebo nenavádí k tomu, aby jsme byli tady úplně naivní a úplně tady v tomto směru slepí jako koťata. A upozorňuje na tu ostražitost.
A to si myslím, že se dá docela dobře doplnit. Jo? Oba dva póly. Jak ta pokora před Bohem i třeba před člověkem, tak samozřejmě ta ostražitost vůči tomu, kde by nám mohlo hrozit nebezpečí, takže bych neviděl to jako problém, že by nás pak snadno mohl někdo převácovat s tou jinou kulturou. Jestli vám tak takhle stačí ta odpověď. Já bych vás jen opravil, že když říkám, že já jsem vinný a vinný nejsem, tak to není pokora. To prostě není pokora. Ne, tak to se asi ne. Udělal jsem a řeknu, a pokud nejsem vinný, tak si nebudu sypat. Ne, to se asi neshodneme. To je politická záležitost, která tam nemá co dělat a podle mě nemá, jestli papež mluví o evangeliu, tak to v evangeliu nemá oporu. Tohle to nemá oporu. No, já si myslím, že jo, ale to by bylo... No, tak mě to řekněte, ano. Ne. Já mám teda jednu otázku. Ano. Prostě, jestli teda svatý otec někdy nějak řekl nějakou vizi, jak vlastně tam řešit teda ty problémy v té Sýrii a v tom Iráku konkrétně, jestli se třeba máme jenom modlit, anebo ne. Třeba... To určitě ne, jo. On tam se snaží do toho vstupovat i prostřednictvím těch jednotlivých vatikánských diplomatů. A samozřejmě jako Vatikán má omezené možnosti. Ale on vyzývá k tomu, že co je nejdůležitější, a je to logické, protože nakonec se na tom shodnují všichni státníci, je zastavení bojů v Sýrii, aby tím se eliminovala ta možnost odchodu dalších uprchlíků před válkou. A tam v podstatě papež se kloní k té myšlence, že by bylo důležité obnovit tu ústřední vládu, jo, v Sýrii. Což si myslím, že je logický krok, protože ve smyslu toho, jestli tam nebude skutečně zase obnovená ta ústřední vláda, tak samozřejmě ten chaos se nepodaří zastavit. Jo? A to si myslím, že je docela rozumný argument, logický argument, protože on také jako poukazoval na to, že samozřejmě západní státy, to zase si nebere servítky přece. To jste mohli kolikrát slyšet, že on velice kritizoval Západ za to, že třeba velice nesmyslně intervenoval v Líbii. Teď nemyslím jenom v Sýrii, ale v Líbii, která se v současné době ocitla v totálním chaosu a samozřejmě z toho plyne třeba i rekrutování pro islámský stát z těch libijských kmenů a tam samozřejmě bude velice obtížné obnovit ústřední vládu. Jo? Takže v Sýrii, kde ta šance přece jenom je větší, tak on se kloní k tomu, aby právě ta ústřední vláda se obnovila. Navíc samozřejmě on poukazuje taky na to, co my nesmíme přehlížet, a to je to, že právě v důsledku chaosu a rozvratu v těch zemích, které se ocitají nebo které jsou na Blízkém východě, tak dochází k masivnímu pronásledování křesťanů. Na to on samozřejmě taky upozorňuje. Takže nepochybně obnovení ústřední vlády, která by tu situaci stabilizovala, ale samozřejmě zachovala i prostě práva i těch menšin, i dalších lidí, tak to je cesta, jak ten konflikt vyřešit. Jo? A samozřejmě já osobně si myslím jednu věc, a já to taky říkám nakonec i v médiích, situace uprchlíků v Evropě se vyřeší tím, že se vyřeší situace na Blízkém východě. To jsou dvě spojité nádoby. Jo? Protože pak samozřejmě je tady ta otázka ekonomických uprchlíků, která ale se musí řešit úplně jinak. Tady je potřeba především zastabilizovat ty země na Blízkém východě, aby tím došlo k určitému utlumení té uprchlické vlny, která pramení z válečných událostí. Thank you.
poznámečku na kraj, protože tady padlo jméno arcibiskupa Roberta Bezáka. Ano. Tak bych chtěla k tomu jenom upozornit, že na Slovensku vyšla knížka, kterou napsal jezuita páter Štefan Labo. Ta knížka vyšla asi je to 2 nebo 3 roky, kde je hloubková a konkrétní analýza osobnosti Roberta Bezáka. Je tam analýza, jak vystupoval v poslední době, jakých se dopustil činů na trnavském arcibiskupství. A je tam svědectví mnoha kněží a myslím si, že je velmi užitečné dobrat se této knížky a přečíst si tu analýzu, protože ona panuje všeobecná taková neznalost toho, proč on byl odvolán. A v té knížce jsou velmi podrobné analýzy zasvěcených osob a myslím si, že to veřejné, ta veřejná lež, že on neví a neví se, proč byl odvolán, že to není na místě. A tahle ta knížka analyzuje všechno to prostě kolem jeho osobnosti. To je vše, co jsem chtěla říct. Tak já bych možná trošku polemizoval, protože já se nesnažím být soudcem v této věci, ale vycházím z toho, co třeba jsem jednak četl a nakonec taky jako mám tady i ten názor pana kardinála Vlka, který se s papežem setkal a s arcibiskupem Bezákem přímo osobně. Jo? To nebylo tak, že mluví jako třetí osoba mimo. A tam právě bylo vidět, že papež se docela důkladně s tou situací seznámil a myslím si, že prostě měl asi těch dokumentů poměrně dost. Samozřejmě těžko říct, co všechno ještě třeba se k tomu řekne, ale myslím si, že papež se s tím docela důkladně seznamoval od června 2014 do, dejme tomu, března 2015. V dubnu se totiž setkal s arcibiskupem Bezákem. Pan kardinál mi říkal Vlk, že tedy se mu omlouvil za to, co se stalo. Takže já to beru tak, že asi papež měl k tomu docela důvod. Jo? Takže to je samozřejmě názor proti názoru. Jo? Ale beru to tak, že ta situace není pořád vyjasněná a že tady jsou pořád protinázory. Jo? Ale jasně, já to beru a já prostě beru to, že si myslím, že papež docela jasně se postavil k této problematice tím, že se arcibiskupovi Bezákovi omluvil. Já bych měl v tuto chvíli asi 2 dotazy. Jeden bych tady navázal. Je teďka známo, vím, že tam došlo právě s tím bývalým arcibiskupem Bezákem k nějaké jakoby rehabilitaci nebo nějaké setkání s papežem, nějak se k tomu stavili vlastně pan kardinál Vlk. Je teď aspoň známo, co pan Bezák dělá, kde teď je, čím se zabývá, to by byla první otázka. A s tím můžu ještě druhou, to bych se vrátil nějak kousek zpátky. Pokud vlastně někteří kněží nebo biskupové nesouhlasí s papežem třeba v otázce té chudoby církve, jak je to z hlediska věrouky, kdy vlastně papež je hlava církve, je de facto jejich nadřízený, oni by měli víceméně mít jeho názory, zase na druhou stranu některé názory vlastně papeže nejsou dogma církve, tak jako jestli ti, co nesouhlasí, to jak to může být v rozporu případně s jejich kněžstvím nebo biskupstvím? No, to je dobrá otázka. Bylo by to spíš samozřejmě otázka na někoho z biskupů nebo z kněží. Jo? Já jsem laik, jo? Já jsem laik, takže pro mě je to jako snadné na to odpovědět. Jako spíš by to byla zajímavá otázka pro někoho z biskupů, jo? A, nebo kněží. Ale
A co se týká té první otázky, tak arcibiskup Bezák v současné době působí jak v Itálii, tak částečně i na Slovensku. Myslel jsem, že tady bude teď v Praze na jednom setkání, ale nemůže přijet, ale rozhodně se snaží jakoby pořád jakoby působit duchovně. A samozřejmě důležité bude, jak se nějak vyvine ten jeho případ, protože to, že se s ním setkal papež a jak jsem řekl, víceméně se mu omluvil, to ještě neznamená, že dojde k nějaké jakoby oficiální rehabilitaci. Tohle to je možná morální satisfakce. Jo? Takhle já to osobně beru. Jo? Ale jako, jak se to bude dál vyvíjet, těžko říct. Jo? To opravdu já nevím a ty informace nemám. Co se týká tedy toho druhého dotazu, tak to je samozřejmě otázka na toho případného biskupa nebo kněze, který se staví kriticky, ale osobně si myslím, že samozřejmě je možné papeže kritizovat. To není problém. Nakonec, jestli jste se dívali na nějaké debaty, které byly teď v poslední době v televizi na téma právě vztahu k církve a třeba islámu, tady bych třeba zmiňoval patera Badala, sekretáře kardinála Duky, tak ten to řekl docela jasně v televizi. V současné době papež říká, mně nevadí, když někdo kritizuje. Takže je možné papeže i kritizovat. Jo? A myslím si, že to prostě někteří biskupové rádi dělají. Dělá to nakonec i pan kardinál Duka. Abych to zcela konkretizoval. Ale já si tady kladu jinou otázku. Pak v tom případě, pokud je možné kritizovat hlavu církve, v tom případě ale není problém kritizovat ani biskupy a kněze. Jo? Protože pokud je takto otevřenost by měla platit, jo? To jest, je dovoleno kritizovat papeže a papež k tomu vybízí, no tak pak ovšem si myslím, že když se začíná od hlavy, tak můžeme jít i dolů. To je moje odpověď. Tak ještě, jestli máte někdo poslední dotaz? Já ještě zakřičím, zeptám se, to, proč je to nevím, jestli byla zrušena ta neomylnost, kvůli které vlastně ta československá církev odešla. Ne, to nebylo kvůli tomu. Neomylnost byla, tak to není pravda. Neomylnost zrušená nebyla. Ale pozor, nebyla zrušená, protože v roce 1870 byla zavedena v otázkách víry a mravů. A papež tuhle tu otázku použil jenom jednou. A to ještě vůbec nebylo v současné době a bylo to tuším v roce 1950, když myslím vyhlašoval dogma o neposkvrněném početí Panny Marie. Jo? A to bylo právě, kdy použil jedinkrát v historii to dogma o neomylnosti, ale kvůli tomu nevznikla Československá církev. Ta vznikla v roce 1920 úplně z jiných důvodů. To, co vzniklo, nebo jaká církev vznikla, v roce 1870 byla církev starokatolická, která, myslím, snad ani tady na Jižní Moravě nefungovala. Jo? Starokatolická církev má malé společenství v Praze a tuším v severních Čechách. Tady to nakonec ani nebylo téma. Byli tady ještě před 5 lety, teď nevím. No, tak. Jestli ještě někdo, poslední dotaz třeba? Tak už to doufám, že se vám nevzal odvahu teda pak tím skritizováním biskupů. Já bych se teda zeptal, jakým jazyce jste si tu knihu vzala? No to je hezká otázka na závěr. Já jsem si ji vzal v němčině. No, ale právě, že jsem byl rád, že jsem s papežem, ale s papežem jsem nemluvil německy a s papežem jsem mluvil italsky. A bylo hezké, co mi řekl pak mezi čtyřma očima, když mi řekl, že jako vidí důležitost historiků v tom, aby říkali pravdu. A to jsem si vzal pro sebe.